57letý nositel 6. danu Kwaranta je jedním z mála nejaponců, který má pověření k výuce aikido od japonské asociace. Na frýdecko-místeckých slavnostech bojových umění ukázal všem přítomným, jak snadno lze porazit i 5 špičkových bojovníků aikido. Ta moje ukázka znamená vyhnout se veškeré konfrontaci a používat sílu jenom partnera, která od něj přichází. Tady ve Frýdku místku jsem poprvé a těší mě hlavně to, že je zde velký zájem o bojová umění a doufám, že se toto město stane centrem bojových umění. Ukazovali jsme takový průřez celým aikidem, takže byla ukázka vlastně, jak jsou varivazy, práce na zemi, tak zároveň byla práce se zbraněma, pak byla práce vlastně 2 partneři a nakonec byla vlastně i ukázka 1 proti více partnerům. Dalším soupeřem jednoho z nejlepších bojovníků aikido byl Mário Černý. Ten už má 4. dan. Bojovému umění se věnuje 17 let. Mám skúsenosti s veľa učiteľmi po celom svete. Bol som v Japonsku 2-krát, cestujem po celej Európe, čo sa týka aikido. A dovolím si bez toho, že by som bol jeho žiakom, dovolím si povedať, že naozaj jeho úroveň je jedna z najvyšších úrovní, čo sa týka aikido v rámci Európy, ale aj celosvetovo si dovolím povedať.